Na Žižkovské radnici byla představena urbanistická studie transformace severní části nákladového nádraží Žižkov. Jsem velice ráda, že konečně začínají se rýsovat nějaké reálné obrysy, co s nákladovým nádraží, respektive s celou lokalitou, která obnáší 33 hektarů bude. Projekt bude celý přepracován, bude využíváno pouze koeficientu, který dává platný územní plán, bude zde bytová výstavba, projekt bude zahrnovat 60% bytových ploch, ostatní plochy budou na služby, veřejnou vybavenost. Investor se zavázal, že v souvislosti s touto bytovou zástavbou postaví i mateřskou školku pro téměř 200 dětí a potom ji převede v podstatě i s pozemkem do vlastnictví městské části. Podél ulice Jana Želivského vyrostou nové domy, kde budou v přízemí k dispozici obchody, služby a restaurace. Projekt počítá také s novou pěší zónou kolmou na Želivského ulici s jezírky, obchůdky a také náměstím. Tohle zanedbané území 13, kterou chceme transformovat na převážně rezidenční zónu s vysokým zastoupením zeleně. To znamená, i z toho důvodu jsme dali vhodný název lokality, to znamená Praha 3 parková čtvrť, protože vnímám Prahu 3 jako silnou, dobrou adresu bydlení, takže věříme, že s panem architektem, s podporou Prahy 3, s podporou magistrátu vytvoříme něco skutečně unikátního. Investice je v této chvíli odhadována na 9 miliard korun. Stavba by mohla začít v roce 2019. Johanka Hubičková, Televize Praha.